zapsáno v 15. kapitole Evangelia svatého Jana, kde od verše 1. po 8. Pan Ježíš praví takto. Já jsem pravý vinný kmen a můj otec je vinař. Každou mou ratolest, která nenese ovoce, odřezává. A každou, která nese ovoce, čistí, aby nesla hojnější ovoce. Vy jste již čistí pro slovo, které jsem k vám mluvil. Zůstaňte ve mně a já ve vás. Jako ratolest nemůže nést ovoce sama od sebe, nezůstane-li při kmeni, tak ani vy nezůstanete-li ve mně. Já jsem vinný kmen, vy jste ratolestí. Kdo zůstává ve mně a já v něm, ten nese hojné ovoce, neboť beze mne nemůžete činit nic. Kdo nezůstane ve mně, bude vyvržen ven jako ratolest a uschne, pak ji seberou, hodí do ohně a spálí. Zůstanete-li ve mně a zůstanou-li má slova ve vás, proste, oč chcete a stane se vám. Tím bude oslaven můj otec, když ponesete hojné ovoce a budete mými učedníky. Pane Ježíši, děkujeme ti za ta krásná slova, dej, aby naše srdce byla pro něj v této chvíli otevřena. Amen. Bratři a sestry, je to zvláštní, že právě v době, kdy prožíváme ty krásné jarní dny, dny slunce, tepla, vláhy, v době, kdy vlastně vidíme v té okolní přírodě ten obrovský zázrak růstu, květu, nového života, v době, kdy každá květinka, každý strom, každý ptáček, ale taky celé ty obrovské vegetační systémy, naše pole, sady, lesy, hory, zpívají tu velkolepou píseň oslavy Stvořitele, že i my jsme tu dnešní neděli k tomu volání a máme tu krásnou neděli Jubilate Deo Omnestera. Tak vlastně to čteme v tom žalmu 66., podle které ta neděle se jmenuje Jubilate. Neděle oslavy Pana Boha za celé stvoření, za vítězství života nad smrti, ale taky, a to především za to nové stvoření v Pánu Ježíši Kristu. To dnešní poselství zní, jak jsme slyšeli, kdo je v Kristu, je nové stvoření, staré pominulo, hle, je tu nové. Kdo je v Kristu? Ne ten, kdo chodí do kostela sem tam, nebo možná říká, že věří, nebo snaží se nějak dobře žít. A ten, kdo vyrůstá opravdu z Krista, kdo je s ním v tom bytostném životodárném spojení, bez něhož sně žádný učedník Pana Ježíše Krista nemůže ani existovat a natož už vůbec nepřinášet ovoce té své víry. Musel jsem já osobně celý tento týden o tom přemýšlet, ještě ten včerejší večer taky. Jsem opravdu plně, bytostně v Kristu. Jsem s ním opravdu spojen. Čerpám z něho a prožívám ten krásný život s ním. To dnešní evangelium vlastně nám kreslí další takový krásný obraz toho života s Kristem. Vinný kmen, vinič na vinici toho nejlepšího vináře. A já jako ta ratolest, ta větvička, přinášející krásný ovoc, to zralé, krásné a bohaté hrozno k radosti všech. Musím, bratři a sestry, říct, že nejsem žádný odborník na víno. Vlastně všechny ty věci
o pěstování vinné revy. Latinsky to tak krásně zní vitis vinifera, co znamená doslova kmen nesoucí víno. Že všechny jsme nějaké poznatky o tom odvětví rostlinné výroby, zabývající se právě pěstováním a sklízením stolních nebo moštových hroznů, čili hroznů k přímému konzumu nebo na výrobu vína, že to je vlastně jenom to, co dokážeme všichni přečíst někde na internetu nebo v knihách. I když můžu říct, že jsem byl víckrát na různých vinicích v době mých studií v Bratislavě, dokonce i pracovně jsme asi dvakrát byli na vinici otce mého spolužáka, spolustudenta, nebo na jiných vinicích v okolí Bratislavy, nebo taky na jižní Moravě. Byl jsem i ve více zemích, na vinicích, v Rakousku, v okolí Vídně nebo Sankt Pölten, v těch vinařských oblastech, ve středním Německu, v okolí Koblence, ta vyvolaná vinařská oblast. Byli jsme i ve Francii, na úpatí Foges, vlastně jsme celou tu vinařskou stezku projeli. No, byl jsem i v jižní Brazílii, zase ve vinařské oblasti, v Izraeli, na jiných místech. Všech toto člověk viděl a pokaždé vlastně jsem byl velmi hluboce pod vlivem té krásné symbiozy. Na jedné straně té síly a bohatství Božího stvoření a na druhé straně toho lidského umu a práce, která s tím je spojená. Ty stovky nebo tisíce vyšlechtěných odrůd s různými vynosy, kvalitou, plodu, ta různorodnost těch samotných vinných kmenů a těch s takzvaným nízkým vedením, kdy ty kmeny jsou možná kolem těch 30-50 cm výšky, před ty střední až vysoké, kdy ty nejvyšší dosahují 2-3 metrů. Ta různost půdy na těch různých jižních svázích i často horských oblastí, kde ovšem je mnoho slunce. Všechny ty práce, které jsou a musí být vykonávány na těch vinicích s tou vysadbou a čištěním vinice a ořezem a okopáváním, ošetřováním, taky potom vlastně sbíráním, vinobraním až po zpracování těch plodů, lisováním a kvašením a stáčením a tak dál. To všechno k tomu patří. Jako by to všechno Pán Ježíš dnes před námi kreslí, kdybych byl mladíš, tak to se pokusím nějak nakreslit taky, když říká ta krásná slova, já jsem pravý vinný kmen a můj otec je vinař. Každou mou ratolest, která nenese ovoce, odřezává, každou, která nese ovoce, čistí, aby nesla hojnější ovoce. A Ježíš tady navazuje na ten velmi častý obraz v Biblii o vinici nebo viničích a ratolestech. Mohli bychom vzpomenout mnoha taková místa, známa ze Starého zákona, ta známa 5. kapitola knihy Izajášovi, ta píseň o vinici, kde je vlastně napsáno, že můj milý měl vlastně vinici v svahu z Kypřily, vybral kořeny, vysadil ušlechtilou révu, vystavěl věž, vytesal lis a potom čekal vlastně, že bude krásný užitek a tam prorok musí říct, že ta vinice přinesla odporná pláňata. Tak to čteme v ekumenickém překladu. Je to obraz Izraele, který vlastně nepřinesl užitek, přestože Pán Bůh tolik udělal. A nakonec dočkal se ten lid Boží pošlapání a spouště a utrpení. Ten obraz potom čteme na mnoha dalších místech ve Starém zákoně. Izajáš 27, Jeremiáš 5, Jeremiáš 12, Ezechiel 15, Žalm 80, mnoha další místa. Když čtete Biblii, tak
určitě na to každou chvíli narazíte. Většinou na místa ve Starém zákoně vyjadřují zklamání, že Boží lid měl být tou krásnou vinici, požehnanou vinici. Avšak nepřinesl to požadované ovoce, to právě a krásné. Také v Novém zákoně máme ty příběhy o vinici. Pan Ježíš vypráví příběh o dělnicích na vinici, kteří tam pracovali a potom dostali všichni stejnou odměnu. Nebo to podobenství o dvou synech, kteří měli pracovat na vinici. Ten jeden se vymlouval, ale potom šel a makal a ten druhý slíbil a potom se na to vykašlal. Možná nejvíc zapůsobí na nás ten příběh o těch zlých vinařích, který vlastně máme ve všech třech synoptických evangelích, kteří svým strašným postupem proti pánu vinice nakonec zabili jeho vlastního syna, si vysloužili strašný trest. Bratři a sestry, uprostřed těch všech tématů vinice, viničů, ratolestí, vinných hroznů, takové zvláštní místo má ten text, který jsme přečetli z 15. kapitoly Janova evangelia. Ani to vlastně není slovo o vinici, ale o viniči na těch ratolestech. Není to vlastně ani příběh, ani podobenství, ani alegorie, ale vlastně bychom mohli říct, že je to takové vyznání Pána Ježíše. Podobně, jak to mluví v těch jiných obrazech toho Janova evangelia Pán Ježíš. Když mluví, například, já jsem ta živá voda, nebo já jsem chleb živý, nebo já jsem světlo světa, já jsem dveře do ovčince, nebo já jsem ten dobrý pastýř, že tam jsme to četli. Já jsem vzkříšení a život, já jsem cesta, pravda a život. Tady pan Ježíš se představuje, já jsem vinný kmen a vy jste ratolesti, což je vlastně taková hluboká teologická výpověď. Tu hlavní myšlenkou je vlastně, jaké jsou podmínky toho růstu a taky ovocného života křesťana, který je spojený s Kristem. Ježíš zde říká, že ty větvičky, ty letorosty, vlastně doslova jednoroční odnože na tom dlouholetém viniči, což je taky krásný obraz té pomíjitelnosti a krátkosti našeho života a Boží věčnosti. Že tyto větve, to znamená každý z nás, dostávají tu životodarnou mízu právě od toho viniče, od toho kmene. Čímž Ježíš vlastně potvrzuje nutnost toho organického spojení mezi celým svým společenstvím, svojí církví a ním samým jako tím matičným kmenem. Autorem toho všeho i vlastně jakoby udržovatelem té vinice je nebeský Otec. Vlastně nebeský Otec je ten, který ustanovil to spojení tím, že poslal svého syna, Pana Ježíše Krista, na tento svět. Dal jej vlastně za toho původce, toho nového života. A vždy nanovo svým svatým duchem ustanovuje a obnovuje to přímé spojení mezi Ježíšem, tím vinným kmenem a každým z nás, to znamená těmi ratolestmi, které mají nést ovoce. A to spojení potom rozhoduje o našem budoucím osudu. Buď o odloučení té větvičky od kmene a vede to k věčnému odloučení a záhubě, to je ta uschlá ratolest odřezaná, nakonec spálená, anebo to požehnané ovoce. Otec nebeský taky vlastně těmi svými zásahy, někdy i velmi bolestnými, očišťuje ty ratolesti, které žijí, aby přinašely ještě více toho ovoce. Ježíši tady vlastně jde stále o Otce. A říká, Otec je ten vinář. Otec je ten, který čistí. Nakonec Otec je oslaven tím ovocem těch větviček na vinném kmení. Sám sebe pan Ježíš vidí
stále jenom jako toho prostředníka mezi tím pánem vinice, tím vinařem, hospodářem a těmi, kteří vlastně tomu hospodáři mají přinést ten užitek. On sám je tím kmenem, na kterém vyrůstáme, z kterého přijímáme, se kterým máme vlastně to blízké životní společenství. Ale žije vlastně jenom pro nás, pro ty ratolesti, pro jejich život, pro jejich ovoce ke slávě Boha Otce. Pan Ježíš sám o sobě není jenom nějaký v vozovkách ozdobný páradní keř. Jeden biblický vykladač toho evangelia říká v němčině, že Ježíš je Weinstock, aber nicht Zierstock. Že on je vlastně ten vinný kmen, ale není žádný ozdobný keř, který vlastně žije jenom sám pro sebe. Možná na nějaké sváteční příležitosti, k té náboženské dekoraci neděle a svátku, aby to nějak vypadalo a potom ho někde založíme, zahodíme a přes týden už ho nepotřebujeme. Ježíš je víc než jenom nějaká ozdoba, zkrášlení života. Ježíš chce vlastně přinést to trvalé ovoce, lásky, radosti, pokoje, trpělivosti, laskavosti, dobroty, víry, pokory, sebeovládání, jak to čteme na tom krásném místě Galackém 5. kapitoli, kde apoštol Pavel vlastně mluví o tom ovoci Ducha Svatého. A bratři a sestry, a to je smysl toho společenství s Pánem Ježíšem. Mnozí vykladači tohoto úseku písma vlastně se ptají, co to vlastně to ovoce je. Určitě to není jenom nějaký vnější úspěch, to, že možná někdo nás pochválí, nebo za námi jde množství lidí, že nám tleskají. Víme, že takoví byli i ti falešní učitelé a proroci, které lidé chválili, ale nepřinašeli žádný užitek pro Boha. Určitě to právě ovoce je to, čím je oslaven Otec, jak to tady čteme v tom 8. verši. Podobně to říká apoštol Pavel Filipenským 1.11, abyste byli plní ovoce spravedlnosti, které z moci Ježíše Krista roste k slávě a chvále Boží. Mnozí říkají, že tím ovocem je především bratrská láska, tak to vlastně můžeme číst potom v dalších verších té kapitoly. Jiní také poukazují na to, že to ovoce, ten plod má vždy vést k rozmnožení života, který je vlastně v té rostlině, a to by šlo vlastně o ten misijní ovoc, to znamená další srdca, které uvěřili v Pána Ježíše Krista. Naopak přísný Boží soud je nad těmi ratolestmi, které nenesou to ovoce. Nám Pan Bůh ovšem říká, že tím ovocem nejsou jenom ty misijní úspěchy nebo možná ty vnější věci, ale bych řekl už to základní, ty základní věci naší víry. Život podle Boží vůle, tak to čteme potom v 10. verši. Zachovateli má přikázání, zůstanete v mé lásce jako já, zachovávám přikázání svého Otce a zůstávám v jeho lásce. Takové ovoce potom vyrůstá z toho společenství s Kristem. Tak se ptejme, jak to je vlastně se mnou. Je všechno i v mém životě závislé na Panu Ježíši? Nebo chci něco dělat sám? Ježíš tady říká, beze mne nemůžete učinit nic, jen skrze Pana Ježíše a s ním. V jednom výkladu jsem našel takové krásné, hluboké srovnání dvou krásných biblických obrazů. Na jedné straně toho viniče a ratolestí, Jan 15. kapitola, na druhé straně Kristova těla a nás jako těch jednotlivých článků těla, to je 1. Korinský 12. kapitola. A tři a sestry, to společenství s Ježíšem pro učedníky je to základní. Zase v jednom výkladu napsal ten vykladač Božího slova, das ist ein und alles.
To znamená, to je jediné a všechno. Jedinečné společenství, není nic jiného, není jiného spasitele. A tam, kde to společenství je přerušeno, i kdyby možná byl nějaký vnější úspěch, ale není ovoce, tam přijde Boží soud. Profesor Hromadka jednou napsal: církev, sbor, který žije jen pro sebe, musí počítat s tím, že ho Bůh zlikviduje. A nejen vlastně církev, ale každého z nás. Buď jsme s Kristem spojení a přinášíme to ovoce, nebo ten život potom vlastně bude vystaven Božímu soudu. Mám tady ještě biblická místa napsaná právě o tom, té obracené tváři toho textu, o tom bolestném, i o tom tady je napsáno, o tom odřezávání těch mrtvých ratolestí, o tom čištění také těch, kteří jakoby přinášejí ovoce, ale Pán Bůh chce, aby přinášeli ještě větší. A proto procházíme i tím procesem toho očišťování, který někdy je taky bolestný. Zůstavejme v něm na každý den. Amen. Pane Bože, děkujeme ti za Ježíše Krista, že jsi ho poslal na tento svět jako našeho spasitele. Děkujeme ti za jeho oběť na kříži i za to, že dnes je tím viničem, tím kmenem, na kterém i my jsme byli naroubovaní tím, že jsme uvěřili a přijali křest. Děkujeme ti, Pane, za tu velikou milost, kterou ty máš k nám a za to, že v tobě je všechno. Odpusť kdykoliv to tak není z té naší strany, kdy se odloučíme a chceme něco sami a potom ten život tak vypadá. Pane, díky ti za tvé slovo, za tvé evangelium, které na novo volá k tobě a říká, kdo je v Kristu, ten je nové stvoření. Staré věci pominuli, všechno se stalo nové. Pane, nedej, aby dokoliv z nás, jak tady sedíme, tě nepřijal. Možná jenom slyšel o tobě, ale neudělal ten rozhodný krok víry a neřekl ti, Pane Ježíši, chci být tvůj, chci být s tebou, odevzdávám ti svůj život. Dej tu milost, Pane, každému z nás. Amen.